Řekni mi něco, kam jdeš? Jdeme k babičce a dědečkovi do baráčku, se všichni přistáme a pak jdeme na večer. Aha. Jdeme slavit narozeniny. Hej, to je branej den. Tu je vítr, ale všichni jdeme ven. To je branej den, to je branej den. Šmounu jdu ven, já i tačka šmoula Kanada. To je branej den, šmoulu hádám. Když je branej den, já jsem vedoucí. Já jsem v televizi. Branej den zocelí modré tělo tvé. Branej den zocelí modré tělo tvé. Cítách na hrazdě a dlouhej běh. Cítách na hrazdě a dlouhej běh. Trocha plazení a těžko chytáš dech. Trocha plazení a těžko chytáš dech. Podle výpisu jsem si, že by to mělo být moje, ale z toho už jsem vyrost. To jsem tady nějak... Já jsem si to myslela. Tady tam dáme. Učet? Možárku. Tak pro placení. Dobrý. To je špatně. Škoda, že jsem se do toho tak hladově netrpělivě podíval, mohl jsem mít večer lepší překvapení, když jsem v posteli šál po píce. A nesi vzpomenout, mámo lecitin. Ne a nesi vzpomenout, kde jsem k tomu přišel. Zocelí modré tělo tvé. Branej den zocelí modré tělo tvé. Cítách na hrazdě a dlouhej běh. Cítách na hrazdě a dlouhej běh. Trocha plazení a těžko chytáš dech. Trocha plazení a těžko chytáš dech. Pár kliků dej si, no a makej dál. Pár kliků dej si, no a makej dál. Tak záklon, přísto, pochodem. Tak to zabávej nám do kamery. Všichni oblízat. Když je branej den, tak to velmi jenom já. Musíme bezazři vidět. Počkej, a musíš. Kače, respekt. Tady si nedá točit. Počkej, teď to máš to blbě. Já to mám proti slovo, Však to se nosí dozadu a tak si stíníš rukou.
No a dáš. To víš. Šáškárny, no to je už je. Můj milovaný bratr. Ty jsou drahý. 600 korun. Marečku, usměj se. Jak mě máš rád, počkej. Mám krásnou takovou blouzu, jak je tohle velký. Na začepkování vlastně takhle se to začepkuje s tím uzávěrem. Martinka, jeho žena, milovaná. To za 100 v tom. Myslíš, že někoho zajímá tady to, co točím? A to je děcko naše. A nechala jsem si to. Ahoj, jak ty mě máš ráda? To je takhle velká. Úplně nejvíc, viď? Krása. Ne, to jsou A to je jiný. babička A ještě naše. jste Ahoj ještě na tom babičko. ovoce vyražený. Jak mě máš ráda? Tak. Tak. A mám tě plnou. A to je děda náš. Dědo, jak mě máš rád? Má, víš, to v tom má. Plnou hlavu. Tak Pusinu, tak, krásně. A to je Alberta. Alberto, Berti. Takže mám Berta Doležalová. Bertičko. Babulko, ahoj, ukaž se Bertíku, no ty jsi ahoj. Láska moje největší. Majdalenka Doležalová, to je druhá moje největší láska, viď? Maďíku, pusino. Ahoj, jak se máš? Myslíš, že mě odpoví? Majdo, jak tě máš ráda? líbí se mi to, že máš